To je ono, tak, ready. Čekej. Sedni. Ládo, dej mu to, nepotřebujeme štěkat. Tak, a vem si to na to foutko, tak, a lehonce, a pust mu to. Pust mu to! Drží to! Pust mu to! Do prdele! To drží. Dělej, co ti říkám. No. No. Tak, Nego. Pochval ho, Valery. Jak, hele, zapomínáš, když on vyběhne, a to, abys ho chválil. Tak, otáhni ho, jenom otoč ho. Tak a už ho hecuj. Syčák je to. Syčák. Tak. A revír. A dej mu to. Tak a nech ho s tím běhat. To je ono, to je hodnej, chval ho. Běž k němu a pochval ho. To je hodnej kluk. Hodný, to víš, že jo. A zase ho jenom otáhni. Odhoď to. Tak. A otoč ho.